Já jezdím už řadu let na dovolenou s malou skupinou biskupů. A když je tam nějaký biskup z Německa, Slovinska, z Moldávie, někdo z Česka, někdy se přidají ještě další, tak někdy je nás 4, někdy 7 a nejčastěji jsme na nějaké faře, která je trochu volná a žijeme tam jako parta svobodných, kdy si jdeme sami nakoupit, sami si uvaříme, na co máme chuť a pomodlíme se, popovídáme o tom, jaké kdo má starosti a co koho kde čeká, tak dáme spolu nějaký výšlap, tak je to užitečné taky trošku potrénovat jazyk, protože s cizinci člověk musí mluvit přece jenom jinak než česky. Tentokrát to bude na jedné faře ve Slovinsku, protože to zorganizoval ten místní Slovinský. No, nejsou žádný slavný kuchař, ale hlady neumřu a když to dáme dohromady, bychom si troufli i někoho pozvat. Vádlom zaksnival saksnemens, uksimikan matešin. Buksimoney buksuolamas, uandalovedan, daludas, jumisiai.